Zakázali, nezakázali, měli se poradit. Keci, kdo ví, co tam nás šijou? A my jim skočíme na špek, jako by jsme je neznali. Já dlít v jedné, cimře, nesouhlas, já protestuji, prosím. Tak, a máme je tu všechny. Opatrně na to mačkej, aby se to nerozbilo. Umyl jsi si ruce? Prosím tě, dej mi pokoj, furt už taky. No prosím, teď se mi to ztratilo. Já jsem říkal, abyste mi dávali na sluníčku pivo, rozumíš? A když dáváte na sluníčko pivo, tak se to poslouchejte, co je mě do toho? Jen si to ještě poslouchejte. Tak si na mě tu svíčku. Elegantně, ladně, vypnou prsa a jdeme. Jak to zvládnem, neboj. Prosím tě, ale hlavně už přestaň brečet. Hotově nebo šekem? Ve zlatě. Pane přesoudruče, kde to je od vedleně, kde se napojil? Můj bože, můj bože. Takže to je utrpení. Můj bože. Dobrý ráno, paní Škopková. Pan tajce. Jasně, vole. Levin, tu máš, pí. Jen si dej. To snědě už doma nemáš, tohle. Lejír! I s mojí flaškou! Nevšímej si toho, mámo, nevšímej si toho, pojď, to je nějaká provokace, pojď. Sunovra pracuje naprosto spolehlivě. Co to je? Slepickým koutům, prasatům, všemu dobytku! Když vy přistavíte, tak my to požedeme o štok. Když vy břízolit, tak my kachličky. A když vy inženýrku, tak my tam budete koukat. Já bych chtěla říct, že u nás jde přestavba tak rychle, že my už dnes se máme líp než zítra. Pozítří. Včera. No včera si to přece říkal předsedo. Děkuju tě, Vašíku, a nezlob se, že jsem tě otravovala. Maminko! Určitě musel být slepej. Maminko! Žije! Žije! A člověk aby přemýšlel sám. Ale kdyby se tady člověk o ně nepostaral, tak schňou ve špíně a hlady. Je mi všecko jedno. Si jedu. Čau. Už jdou.